Mám vodu! Se mi zdá nějaký černý. Pičo, to praskne. Kundo! Tak jsem bez klobouku boss, jo, a tak jo. Pizděc. Hovna. Kámo! Teď jste pomalu velký jak ty. Já mrdá. Mimořečan. Tink, tink. Tink, tink, tink. Ale tam báječnou ženskou. Já jsem ten málečnej chlap. Dáme cígo? Asi je to dobrý. Vypadáš jako kůň? Jedeme do Staního. Jde jako hajzlu. Gracias. Adios. Teď o tom mluvím, že vlastně tam můžeš se jít vysrát. What's up? Já vás vítám do dalšího vlogísku. Dneska máme vlogísek s Emilkem a dnešní vlogísek je velice zajímavý, protože jdeme na houby. Takže to bude velice zajímavý a jedu na ní čekat ven, takže jdeme na to. Emilek přejede busem, takže každou chvíli tady bude, ale nevím za jak dlouho. Myslím si, že za 2 minutky je cca tady, takže otáčíme kameru a jdu na ní čekat. Už jede. Už jede. Kulišák. Už jede. Už tam stojí debílek. Ty vole, ale jaký má vypimpený autobus, ty píčo. Jo, tohle je moje vesnička. Tady jsem vlastně nikdy nevlogoval, což je cool. Nazdar! Ty vole! Nazdar! Zdar. A? Teplo už. Jo, přes vrtule, kámo, a že cože? Kámo, tam jsem třeba v životě nejel. Přes vrtule. Ale líbí se mi, že jsme oba připravení jako. Jsme oba připravení, máme fity na to. Na do lesíčka, na hubičky. A jedeme. Jsme se tam. Tak my už jsme v lese a tady, tamhle když půjdeme tady tou cestou, která je tady přímo, tak tam je cestička, kde jsem natáčel úvod minulého vlogu s mým alternativním já, takže to je tam velice zajímavé a doufám, že ho to nepotkáme zase opět, takže to přímo Tady to je pěkný, kámo, tady budou houby, vole. Uvidíme, jestli tady budou houby nebo ne. Musíme hlavně trefit zpátky, píčo. To mi nedělá problém. Jasně. No mě ne. Já vím. Já nejsem ten, co hledá auto vždycky na parkovišti. A co jako? Fidly. Jack Cloud nemá hřebínek. Skválně někdo poznal písničku, můžete napsat do komentářů. A když jsme u toho, hoďte rovnou lajčík, protože lajčíky a komentáře se hodí, kámo. A teď to bude klouzat, kde byl. No, bych šel někam už do toho lesa. Kudy? Ale nevím, která strana je, asi možná tady. Levá? Nebo pravá? Možná ta levá. Levá? Jo. No leva. Začínáme hledat. Kámo, ale kdo by udělal vlog z toho, jak jde na houby, ale se malinko bojím, že... A máme tady první houby. Ty jsi našel? Tady máme první houby, ale nicméně toto nejsou houby, co hledáme my. Takže Jasně. my se loučíme a jdeme dál hledat. OK. Takže víme hlavní věc, že tady houby rostou. To rostou. Rostou, jenom musíme hledat. Ano. Je. Malem si jel? To málem podklouzlo. Něco jsi našel? Jo, to nic. OK. Aspoň babka, ty vole, kdyby se našla nějaká. Babku mám jednu doma. Teda co? Ne, mě se rozvázala tkaníčka. A máme tady první houbičku, máme tady hřibíčka, bohužel takhle už v pokročilém stádiu, takže nic. Takže druhá houba, ale první houba. Jakoby jo. Počkej, náproč to asi zavazuju. Aha. Tkaníčku. Máme tutoriál, jak se mírá vážet tkaníčku. Yes. Pičo, vole. Samý větvičky tady. Kámo, jak to mám? Ty kokot. Zamotaný. Já vím. Jenom už je tam třeba rok. Ale co už? A jdeme dalej. Kámo, kdyby jsme došli do nějakého města, ne? Že do Oloví. Ty vole. Kámo, víš, co jsem četl na Facebooku? Co? Jednou začal se otevřu Facebook, kámo. Otevřel jsem Facebook, že to asi díl, měsíc. A čtu tam. Paní na Karlovarsku šla do lesa, ocitla se na Slovensku. WTF? Jo. No tak já jsem potkal jako slovenský tyka cigány. Ale možná to asi nebudou oni jako. No to byla Češka, šla do lesa a ocitla se na Slovensku, kámo. Kámo, tak ta šla hodně dlouho lesem, vole. No, ta hledala já dlouho. si říkám, že jí to nepřišlo divný, že jde už nějak dlouho. No,
A nebo... Kámo, WTF, jak? Já nechápu. To nepochopím jako. Ale to je, kámo, něco podobného jako bába pod kamenem. Pod kamenem? Pod kořenem. No. Prostě... Myslíš, že taky měl flashbacky na vojáky z druhé světové války? Ano, protože paní pod kořenem použila metodu počurávání se a tím pádem se jakoby zateplit na nějakou chvilku. Že je teplá, takže se počurala a tím pádem to bylo teplý, ale jakmile to vystydlo, tak jí bylo podle mě zima, si myslím. Jasně, to by musela chcát celou noc. Ježiš, do piči. Hej, houby. Kámo, já jsem hrozně slepej na ty houby. Co je, našel jsi něco? To nic, vypadalo to jenom. Ježiš, mi něco to do ucha. Nevím, co to bylo. Co to bylo? Tady si myslím, že v tady tom listí nic nebude. To asi ne, no. Ale voda. Mám vodu! Máme vodu. Voda. Tady pod listím, vole, bude zahrabaná voda. Spadneš. Jo, kámo. Já bych šel možná tam spíš. Asi jo, protože tady to je takový nic moc. To je to takový o ničem. Tady nic nenajdem. Tady, Yes. tady když už tak pod těma listama, vole, to nevidíme. Ale tam je úplně ideální místo, co potřebuju. Yes, kámo. Počkej. Do píči. Hrozně padám, vole. Ale že hrozně. Chodíš hrozně rychle, kámo. Zase se chodí pomalu. Vyhlíží. Cože? Máš houbu? První 3 houby mám. Jakou máš? Klouska, kámo, to je klouzek. Vezmem? Jakoby si máš do čeho, ale je to hrozně ulepkaný. Protože se to jmenuje klouzek, když si na to šáhni klidně. Myslím, že to je klouzek, dlouho jsem na houbách nebyl. Tak ho pak vezme tady další. Okay. Tak pak vezmem. Ale ještě něco chcem udělat. Kámo dělal podcasty v lese. Podcasty v lese, hej. Kámo. To ještě není na cestním klubu. To není. Všichni mají studia, vole, za 100 000, vole. Pičo, to praskne. Nepraskne. Ne, tak to nepraskne. Chceš dělat podcast? No, tak my vás vítáme tady v lese u prvního podcastu jménem Emíra, jo, a to je podcast, jo, ne, tak ne. No, ale proč jsem se tady sednul? Kámo, našel jsem doma tady ty fake, vole, nějaký kenrojíčka. Jak starý to je? Já nevím, tohle jsou babička dneska. Oh. Vůbec nevím. Vypadá to velice zajímavě, takový fakeový Kinder Joy, ale Kinder Joy. mě zajímá, jaký to je. Máš toto, jenom toto, ale to nevadí. Kinder Joy je výborný, kámo. Jako ale je? nevím, jak tady to. No právě. Je. Kámo, já v tom mám hračku. Já taky. Let's go, letadlo. 11. září. Co? To si pak rozbalíme. Pak nenecháme to tady, pak to uklidíme. Pičo, to je tvrdý. Kámo, já to ani neotevřu, ale už. Jmenuje se to Surprise Egg. Úplně překvapené vajíčko. Kámo, ale ta struktura vypadá hrozně. To tam ani nedrží. Ani ty kuličky to nemá. Je úplně... By the way. To je hrozný. Bych mohl vzít do ruky a sníst to. Ono je to napůl skamenělý, protože už také drží při sobě, můžu to z toho vyndat. No právě, teď o tom mluvím. Je to trochu jiná chuť té čokolády, než... No takhle, když si koupíte tu nejlevnější čokoládu, co je, u Vietnamce, tak tohle je o trochu lepší. Že jo? Ale není to žádný tady přepal. padají nějaký hovno do toho. Kámo, není to tak hrozný. Nicméně čokolády v tom moc není, je v tom hodně, jakož to vyučený cukrář, myslím, že tam je hodně čokoládového tuku. Dojde cítit na chuti. Já mám jeden taky čokoládový tuk. Tady. Já se jdu na tu hračku, kámo. Co máš za hračku? Letadlo. Já asi taky. Ne, ty máš obtíčko. Já mám letadílko. Takže to poskládáme. Protože to nebude nic těžkýho, kámo. Já si myslím, že ne. Kámo, já mám letadlo a s tím můžeš i přistát. Kámo, tak to je banger. Kámo, to není pro moje velký tučný prsty, vole. Máme takové krásný autíčko. Míra to zazumuje. Jo, a bude to úplně rozmazaný, možná to budeš ukázat zblízka. Kámo. Já vám pak taky ukážu svůj raketoplán. Takhle mám autíčko. Co? Ale moje letadlo. Ty úplně banger. Čum. Čum, jo. Máme stejný barvy. Yes. Ale ten, čum, jo. To bylo úplně ikonický, že? Takhle letíš, jo, No, letíš. A bum.
máme hračky Máme hračky. a jdeme dále, vole, protože jdeme hledat nějaký houby. A bereme ty kolousky. Co jsi našel, more? Ty píčo, kámo. No a to se vzal jenom kousek. No, ale to už je prosto, no, bohužel. Ale ten je obrovský. Ukáž. Ty píčo. Houby rostou u sebe, takže jsou tady 2. Jsme našli, ale... To je jak diamanty v Minecraftu. Když najdeš 2 diamanty, tak vždycky víš, že nějaký bude další. No to není... No, tady to už je hodně špatný. Já bych je vzal a uvidíme. Uvidíme, co řekne na to tvá babička. Ano. Tak trochu jsem doufal, že tam bude houba pod tím. Nevadí. Bereme ty klousky nebo ne? No já nevím, já z toho mám divný pocit, já nevím. OK, tak Se na ne. ně vystral radši. Já to, co si učil, se nejsem jistý, nebo to, tak prostě neberu. No jasný. Hele. Ale ten je mega hezký. Hele, ten jo. Ten je mega hezký. Pěkný. Ty píčo, kámo. Ten je fakt pěkný. To je úplně jak z reklamy na houby. Kámo, ten je fakt pěkný. A tady Se mám žádná, další. podle mě, reklama na houby neexistuje. Kámo, ale oni jsou mega hezky vedle dva v sobě. A já mám Kámo. další, kámo, pěkný taky. Taky mám tady, hele. Počkej, už jdu. Tady jsem našel další, teda okousaný, ale pořád pěkný ze spoda, oproti tady tomu. Jo. Furt pěkný. Kámo, my jsme fakt měli nejdřív nějakou tašku. Měli jsme. Já to za chvíli budeme dát do toho klobouku. Jo, kámo. Ti říkám. Ale, tamhle něco je. Kámo, Tamhle vidím taky. tak počkej. Co je tohle? Tohle, To je v pohodě, si myslím, ne? já nevím, kámo, to neznám. Já si myslím, že to bude v klidu. Ale můžeš to vzít, babička ti řekne. Já vím. Kámo, my to musíme dát do toho klobouku. Jo, kámo. A já jsem našel krásnýho, kámo. Počkej, vole. Jako houbičky pěkný. Víš houby? Ne. Tak. Tak jsem bez klobouku boss, jo, a teda nejsem boss, boty mám, ale z klobouku jsme udělali, vole, košíček na houby a Emil našel tady ještě Další houbičku. dalšího hřiba asi. Ty jo. Jo, to je hřib, jak vyšitej. Tady máme takovýho trošku horšího a když se to podle mě trošku vyřeže, tak to nebude špatný. Yes. Tady máme další 2 malinký, to v pohodě. Yes. Kámo, tak ty vezmeš ten klobouk a já Yes. vezmu kameru a pití. Yes. A tady ty ještě vezmem, hele. Tyhle ještě vezmu, ježiš. No i když, To budou špatný, to nebude jedno. já si taky myslím, no. Ze spoda, jakmile to má to pruhovaný, tak Jo. Tak, beru pití a jdeme do piče. Už mi zima na hlavu, ty kokot. vidím další houbičku. A jo, let's fucking go. Já vím, že některé ty houby vypadají fakt hrozně, ale si bereme všechno. Berem všechno. A pak na konci u auta uděláme taste test. Teda, No, ne, to asi ne. to ne, nezlobte se, já houby nepapám. Spíš kouknem, kolik jsme našli. Houbička Mírovo, až to bude vařit, tak řekne, jaký jsou. Yes. Videjka. Yes. Ty jsi hrozný houbař. Ty jsi jak René v Survivoru. Kámo, já jsem vždycky miloval houbaření, já to jenom nejím, mě to vždycky bavilo. Kámo, ty jsi jak René, když hledal ty imunity. Tady další a to bude Hřib? buď hřib, nebo... nevím, no. Bude hřib jak vyšitej. Hřib, no, vyšitej. Tohle nic. Hele. No, Bedla. To je to bedla, není- ne? To není. Tak jsem kokot. Kámo, já jsem věděl, že nemám spát, a to přehru pisu. Přemku, nespí. Kámo, já hlavně nevím, kudy jsme přišli. To je v pohodě, já vím. Prostě půjdem nahoru pak. No tamhle, jakoby všechno půjdem rovně. No jasný. Tady to je hrozně pěkný, kámo. Jo, kámo, tady je to fakt hezký, no. Máš záběr jak z porna. Jak šel na něčem takovým brát na tom, to vystřihneš. Máš něco? To nic, to je nic. OK. Ale myslel jsem už, no. To je houba? Ne, to je list. A vypadá to jak houba, ale Jo. Kámo, tady je to úplně temný. být rapper count, tady točím klip. Jo, no. No fakt, ale bez prdele. Že mu Já je to přemýšlím, prázdné. kámo, že pamatuješ ten bráník, co jsem dělal, když jsem byl ožralej? No. No, tak to už si bohužel nepamatuju. Aha, tak jo. Nevím, kámo. Pozovačka nebude. Ale tady bych čekal, kámo, reálně Patrika, že tady bude točit klip. Ale houba. Jo, ale to nic. Vem ho. Uvidíš, babička, uvidí. Ale tady ty vezmu taky. A
Tak ale řekni, ať to zkontroluje pořádně. Tak nejsem žádný profík, vole. Já taky ne, vole. Co by chodil každý víkend na houby. Já taky ne. Kámo, teď já byl na houbách podle mě tak, nevím, 15. Jako naposledy. Teď to je o hubu. Jako malinko je to o hubu. Čo vole, tady je to nebezpečný. Jo, tady už je líp vidět jako Jo. na všechno. Ale víš, co to je tady to? Nevím, Se dá do polívky. líška? No a to jsou ty lišky, myslím. Jo. Tak nevím, jestli to. To asi, to asi nemá cenu tady to. Ani nevím. Fuj. To je půl. To je hnusný na to, tak kámo, šáhni si na to. Ne, nechci šát. Na nic hezkýho. To jsi neměl chodit na houby. Ale prosím tě. Kámo, já jdu a prostě čekám, kdy uvidím toho obrovského hřiba, vole. Já myslím, že řekl, že uvidíš toho obrovského medvěda. Jo. No, tak tady nejsou, ale ne. Já už ho vidím, no. To je debil. To dřevo klouže. Jo, v pohodě, to zvládám. Jak nic. Já vím, kam mám jít, já jdu random prostě. Jo, jdeme random, tak jako což na hubách. No, podle mě na tady té straně těch hubů. Myslíš? Tam bych byl víc. A chceš ještě níž? Jakoby, tak můžeme mít kousek tady níž. OK. Vole, ty kundo! Ty krávo! Kámo! Kámo, tak tady je. Kámo, ale tady je hrozný bordel, jako v tom lese. Tady dole. Kámo. To ty seš ulovil, kámo. Tak ty seš boler. Ty pičo. Hej, Ahoj. tak, počkej, to se vyfotím. Kámo, si mi udělej fotku. Kámo, tak ty seš boler. Ty píčo. Tak ten je dobrý, no, ty vole. Kámo. Kámo, a to je ten hřib, o kterém jsem mluvil, že čekám, až ho uvidím. Našel to. A našel jsem ho. Kámo. Jako jsme tu spolu, ale Emil toho našel asi nejvíc, jako. Já jsem možná našel tak 3 houby. Ale tam je srajaký bordel, vole, v tom asi. Jo, je to takový na hovno, no. A nechce mít dělat tam? Můžem, no. Právě. No, tak můžem. Vole, už je to docela těžký, kámo, ten. Jo. Už to má třeba tak půl kilo určitě. Je právě už jako, jak mám tu ruku furt takhle, tak už to docela začíná srát. Kámo, ale tam nejdu. Tam bude medvěd. Nebude medvěd. Bude tam medvěd. Nebude to medvěd. Kámo, jo. Ty jsi nikdy nehrál Raft? Raft jsi nikdy nehrál? Ne. V lesích byly medvědi a včely, kámo. A jedli med, kámo. Není náhodou raft na vodě. No je jako, ale tam si měli i ostrovy. Aha. No, nehrál jsem to, takže nevím. Kámo. Co? Tamhle to přejdu. No to nevím. Kámo. Na to se vyser, kámo. Na to se vyser. Já vím, kámo, že... Content je content, ale... Content, ale... Nevíš, jak dlouho to tady je, kámo, to je schnilý vevnitř. A tamhle to je. To klouže, kámo, to vidíš. Ten povlak na tom, ten zelený. Kámo, jeb na to, radši do obejdem. Tak jo, no. Ale zase teď teče voda, vole. To je ta voda, kterou jsme potkali. Tady byla dřív nějaká malá říčka nebo potok. Yes. No on to je potok malý, no. Ale jako les v pohodě, akorát je tady bordel. No, Tohle je v pohodě, ale spíš tam jako byly plasty a no čemeny. právě, a to tě sere, že jo. Tak to obejdem, no. To obejdem. Co mám dělat s tebou? Ale já mám nález, já jsem s nálezem docela spokojený. Kámo, počkej, začíná chcát. Jsi kapucu. Mám kapucu. Já taky. Pičo. Ahoj. Co bych šel už klidně nahoru. Víš, už to je docela dost. Tak No. můžeme pomalu nahoru, ještě cestou něco najdem. Za takovou kratší dobu. No, do toho kopce to je horší jak dolů. Jo. Chci, že bychom šli ještě díl dolů. No, vole. By bylo horší. A to chceme jít, vole, z Varu do Chebu, jo? Ty píčo, ale to je province, ne tamto? No všechno ne. Ty vole. Z Varu dolů do Sokolova, jo. Do Chebu už ne. No, Bych tu chillnul někde. tamhle je to dřevo, jak jsme seděli kousek. Jo, tak tam jdem. To Já už se jsme tady, jo. orientuju. Cože? To už jsme tady, jo. No.
Tak jo. Tamhle jsme seděli, čum. Já vím. To vidím. Kámo, hovno. Co? Pojď sem. Kámo, ale čum. Jakože se našel hovno. Jak jsme to našli, jak jsme to přehlídli. Kámo, čum, hovno. Cože? A jo. Hovno. Hovna. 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 Stando, jsou tvoje? Ne. Okay. No nic, Hovna. si sednu na chvíli. Já taky. OK. Co Kam mám jdeš? No tudy jdeme, ne? Houby tu necháme? Ne. Tak je ven. Jsme poseděli tady, jo. Poseděli jsme, jo. A jdeme dalej. Jdeme dalej. Jdeme dalej. Let's go. Hovna. Hovna. Přeju dobrou chuť, kdo se u toho dívá. Jo, to je ta naše kaluž. Naše voda. Přesně. A už vím, že jdeme správně. No, ale tam za tím světlem jdem. Yes. Se někdo objevíme. Tady jsou borůvky. Ale jakoby nejsou, ale jakoby Ty jsou. už nebudou, kámo. No, říkám, Ty už jakoby, budou v hajzlu. jakoby jsou, ale jakoby nejsou. No jasný. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína. Daniel Landa. Aha. Jo, tamhle je až cesta, aha. Já myslím, že už je tady. Že ta cesta je až tam. Poprosím Míru, kameramana. Jo, já už jdu. To jsi našel. To je okousaný, ale docela pěkný, si myslím. OK. Dáváme ho sem, Do sbírky. do sbírky. Tady vidím něco menšího, ale to asi nic. No, Vem ho. to ne, to není jedlý. Jakoby, abych zhodnotil tento výlet, tak bylo docela fajn, ne? Docela úspěšný. Asi hodinku a půl jsme tady byli. A nějaký té huby máme, což je hrozně fajn, ne? Yes. Naplnili jsme celý klobouk houbama a jdeme k autu. A pak uvidíme, co dalej. Možná ještě v tom vlogu něco bude. Uvidíme. Ty vole, to je najednou divný vidět takhle jako. Světlo, veď, málo, vole. No ne, jako jo, světlo, no, že nemáš před sebou stromy, vole, No, můžeš jít rovně. můžeš jít rovně. A teď se odsud vyhrabat, protože, vole, Tady Ta bych cesta- nechtěl bydlet, ty vole. to jsou jenom chatky. Jo, no, tak to pak jo. To je prostě auto do všedních dnů, Na Čiže je každou pondělí. vodovku. krát je svátek. Teďka jsme dorazili je tady k Mouzíku a jdeme ven. Ty pičo. To je fakt počasí, vole, zabíjí se, vole, to je hrozný. Rovnou jsme si udělali drop test Samsungu Galaxy S25. Ty uděláš protest, nebo co? V pohodě. Ale teďka proběhl. A už je dobrý. On ti spadnul? Jo. Aha. Mídla mi padají. Co Krásně. to je vlastně mauzoleum? No, tam jsou pohřbený vojáci. Jo, takhle. Jugoslávci, Rusáci a takhle. Aha. Víš, tady v tom. A tamhle je Ježíš. Tamhle vidíš. Ježíš, ne, to na Ježíše neplatí. To znamená. OK. A ještě to obejdeme. Ale je tu mega popičí výhled. A na Něco ty, řekl, ale bych měl špatný svědomí, i když nejsem věřící. jaký to bys pověděl? Se mi zdá nějaký černý. Teď bylo léto, kámo. Kámo, teď bylo On je léto. On opálený. je opálený, kámo. To jako, musíš brát s rezervou, že je opálený. Je opálený. Ale tady na tom místě, tak se dělal Míra v minulém vlogu a udělal medailonek. Tamhle byla Karolína, tamhle na těch schodech jsem byl já. Teď jsem tady já. A je tam, Emilko, víš, co tam je? Co? Informační okénko tam je. To zde dlouho nebylo na kanále. To nebylo dlouho ve vlogách. To je kříž, double kříž. Zdravím Hrušku, Triple kříž, pane vole. kříž. To je, když si objednávám, vole, triple bacon cheeseburger, vole, nějaký. Jo. Kámo, a tady to je celý. A tady máš informační tabuly. Emilko, historické okénko. Zde se nacházíme v
Mauzoleum, ty však nějaký Mowgli, vole. Zde se nachází pan Vladimír Alexandrovič Brandet Architekt Mauzolea. No. Ale ne, podpis jeho. Tak to je hodně rád, to s čím opravdu navlezeš. Jec, kámo. A máme původní, jak to vypadalo, ta památka. Ne. Ne? I když jo. No tady to je tam za 3 lety ten... Jo, tady. A ten vysoký tady už není. To není to za... Jo, je? Je, kámo. To jak bylo teďka při těm záběru. Jo. A byla tady takováhle věž. To tady už není, no. To už tady není, no. Tady vidíme, jak probíhaly stavby. Ano. Tady vidíme různé události. Bylo tady, jo. Píče, co to je za papeže tady to? Kamo, to je divný. A řekl to roka? Nepíšou. 1938. To je bohoslužba. Bohoslužba, no. Bohoslužba, 1938. 1900. Po Jindřichovice. Tady to máš v češtině, by the way, kdyby si chtěl. Vznikl Jindřichovický i v důsledku válečných úspěchů Rakouska, Uherska a Německa na frontách proti Rusku a Srbsku zajeckých tábor. V němž byli umístěni zajatci z Ruska, Srbska, Černé hory a nakonec Itálie. Tato budova byla postavena v roce 1915 jako rezervátor vody pro nedaleký zajecký tábor po válce. Když byl tábor rozebrán a zničen, zůstala spolu se Špitovem jednou připomínkou toho, že zde v letech 1915 až 1918 tábor existoval. Kamo, vem si, že oni to postavili a řekli si, myslíš si, když to postavíme, tak tady za 100, 10 let, budou 2 kokoti a budou tady točit vlog? Myslím si, že to neřekli, ale... Asi ne, kámo. Ale... Bylo by to prdel. Jejich očekávání byly podle mě s tím, že tady budou lidi chodit s kapesníkem a uplakávat. Ale rozhodně nečekali jsem úplně smutnej. No a tady je přímo ta budova, takže... jestli to chápu já dobře, tak je to jeden velký hrob. Ano, no je tam jakoby... Je to takovej hřbitov. Vevnitř. V podzemí, víš, jakože aby na tebe nepršelo. Nebo, jako, kamo... Zde odpočívá 7100 Jugoslávců a 189 Rusů. Ano. Kteří zemřeli za vlast Rakouskou-Uherskou zajetí ve světové válce 1914 až 1918 na věčnou památku. Tak a teď v té azbuce, vole. Kámo, v práci mám dost Ukrajinců, dost Rusáků, ale jediný, co umím, tak je pizděc. Jsi ty? Ne. Aha, myslím, že to je jako... To není ruský jako Emil? Pizděc se džebil. Aha, tak nic. Dalboje, to je Magor. Jo, Dalboje. No, idiot. Okay. No a co ještě umím? Asi jediný. Okay. No, Pucka, to je malý kikár. No a tady je mají větrání, aby to tam dole nesmrdilo tolik. Mně to přišlo jako kurník, když jsem to viděl. Jo, takhle, víš, se slepicema. Ano, jasně, ty tady neslyším. Jasně. Up. No a tady ti povím takovej to. Tady jsme s mojí sestrou jako malí jsme tady kutáleli sůdy. Máme tu někde fotku. Možná někde najdu. Ale je to výhled tak píča. Tam vidíte kraslice, že jo? Co to kraslice, ne? Tamhle. Ty budou níž, já si myslím, že to bude asi Rotava. Asi jo. Já to zkusím přiblížit, ale on to asi vidět nebude. Je to vidět, to bude asi Rotava nebo Oloví nebo něco takového. Protože kraslice jsou níž. Tak se podíváme. Jo, pozor, vole. Pán má, vole, dalekohled, vole. No, to vypadá na kraslice asi. Nevím, já si myslím, že to je Rotava, že tohle, že to když jsem jel a jeli jsme kolem vrtulí, tak jsem myslel, že to je nejdek, ale to mi nedávalo smysl. To ne. Ale připomínám, že to nejdek. To nebude nejdek. Ale není to nejdek. Nic. Kouká tady, jak debil. Já nevím, jestli jde něco slyšet, ale asi už to tady Zabalíme to tady, yes. Je fakt zima, takže jdeme do auta. Jo, jdeme do auta, je zima jak debil. A fouká tady začalo teď, takže to ukončuju. A čus. Čau.
Ty vole, hezký. Soudca. Plný klobouk.